Začni! No šup! Ano, míček letí. Ano, Lucinka ve střehu! Ale Elino! Ano, a Mima opět vedle. Ano, Elis, ty tam předvádí pěkný kousky. Ano, jo, je tam, dobrý. Jistě. Ano. A je to 1-0 pro ty špíny. Ano, a Elis nemá opět. Jsou klidně, jo? Ano, Lucinka, a vám se vedle. Jo, jde to přes síť, jo, a nikdo nemá. Mima kope, jasný, no, co to víš. Na ten hotel? Jistě. Jo. Jo, a zase vedle, ano, a je to vedle, to bod pro ty špíny. Jistě, tak jo, sežej mi tam fleka opět jdu. A budeš mě poslouchat 8 hodin denně, víš? Budeš sedět pod pultem u Mareševa. Jo, Lucinka akce, ano, Elis, se to zase posralo. Já jdu pochcat nějakou nutri. Ty to taky vyšlo. No, Mima vykopává a je to ta Lucinka akce, jo, míček, vole. Jde. Jo, Elis, ano, jdem se volejbalit. Hejbal? Ano? Já nevím, zkus to. Ano? Ty můžeš. No, počkej, jo? Ty vole. Třeba jo, ještě většího. Ano, Seniček nám jde na záchod, chtěla tam kytičky. A do řečky nám chtěje, vole. A Lucinka zase zkazila. O to tragédie, jo, Mima v akci, ano, Elis. A zase to poserou. Tak ne, no. Jo, hezky. Lucinka a posere to, ano. Trefila se, ano, jistě se trefila, ale opět to posrala. Jo, a Lucinka nám běží.